Konopné obojky Funky Dog jsou vyrobené z konopného poprvu, který má super vlastnosti. Za prvé je to velmi ekologický materiál, za druhé je to velmi pevný materiál, takže ten obojok se nerozťahuje. Má antibakteriální a antiseptické vlastnosti, to znamená, že se na ně chytají plesně, psík ho může nosit do vody, nebudou se mu vytvárat hotspoty. Obojky jsou vyrábané v České republice, vyšíváme ich farebnými niťami obuvníckými, takže jsou velmi pevné. A každý obojok je v jedné velikosti, který se dá samozřejmě nastavit od 35 do 52 cm. Máme originální zapínání na obojky v šedej alebo čiernej farbe. Pokiaľ je váš psík väčší, skôr ťahavý typ, vyberte čierne komponenty, které jsou z celomosazem.